Stále mi tak stále vydrá. Tohle to je jakby... No, spíš jakby... Nenatočil bych to ani moc, kdyby... Ne, chci zakončit na střeše. A já chci jenom upozornění, že... do ulic. Že... teď asi teda budou hodně to nesmí uniknout o nic. Děláš ze mě prd, tak mi to muselo spadnout. Já nevím, proč si to rovnou nedám na stop, ale já prostě nechci. Nechci celou dobu hledat. Když se k dešti schyluje. No a jenom hlavně upozornění, že tak budou asi teda víc budou na YouTube videa s pejskem, se samíkem, protože teď je hodně rozdřáděn. Ale já jsem teď docela i pláče, oka pesa splní jsou. Otorávu. To znamená prý, že už musí jít. Vagónu. Louží se na mrakodrapech. Holovagónu. Má runway svou. A mašiny. To je bonus. Snad i jednou bude u sebe. Jo, počkej, a ještě jednu mašinu. Vypadá ta mašina, vidíte, to je taková stará, ta není moc stará, ale prostě takhle měla vypadat, že jo, ale bohužel, to tak rozpláklo tyhle, že co mi stalo. Takže to nefunguje. Ale naštěstí mám tu klíče, že tady je mašinu. Takže... Ale hodilo by se pro mě to škoda. Jako, je to tak škoda. Já vím. Jako všechny jsou reálně takové prostě, že jo. Potom tam mám ještě takovej... To neuvidíte asi? Počkejte. Asi tam ale nebude vidět, protože... Hele, jako už se tady je 4. A to pak je vlastně. Kámo, takovýhle vagóny, tamhle mám samozřejmě přejezd, tamto, tady mám mašinu, tady mám takový lampu, zbrček rovnou, tamhle mechaniky, no a tamhle už jenom rozhlednu a tady mám zase, tady mám křížek,
Ale tam potom budou blikače. To jsem ještě nejdu dělat takhle. Takhle. Jo. Tak.